Takže pokračujeme, prosím vás, dál. Návaznosti na náš blog. A já bych poprosil tady pana doktora Sikoru z Historického ústavu Slovenské akademie věd. Teď zase se bude věnovat slovenské problematice, protože to tady zazní v tom předjaří, letech 63-67. Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, nádeje, ktoré v oblasti štátoprávneho usporiadania obnoveného Československa a postavenia Slovenska v ňom vzbudil košický vládny program zo začiatku apríla 1945, sa čoskoro rozplynuli. Formuláciu rovný s rovným, ktorá mala charakterizovať vzťahy medzi Česmi a Slovákmi, už v roku 1946 nahradil vzťah dôslednej nadriadenosti a podriadenosti medzi celoštátnymi a slovenskými národnými orgánmi, zakotvený v tzv. Tretej Pražskej dohode. Tento stav kodifikovala aj ústava 9. maja z roku 1948 a odbudovanie právomocí slovenských národných orgánov potom dokončili také právne normy ako ústavný zákon číslo 47/50 zbierky o úpravách organizácií verejnej správy a Ústava Československej socialistickej republiky z 11. júla 1960. Nepovažujem za potrebné vyratúvať, čo vlastne po prijatí tejto ústavy z pravomoci slovenských národných orgánov zostalo. Za všetko a za výrok Jozefa Lenárta, ktorý bol predsedom SNR v rokoch 1962-63. Citujem. Odo mňa skoro nikto nič v tejto funkcii nechcel. Z vlády ma nikto nikde nevolal, vládne materiály mi neposielali, proste dostával som štátny plat a keby som sa po veciach nedozvedel v predsedníctve strany, tak by som sa po štátnej línii nedozvedel nič, čo sa v tejto republike deje. Situáciu v tomto smere ešte zhoršovali aj ďalšie významné politické okolnosti. Predovšetkým to bola kampaň proti takzvanému buržoáznemu nacionalizmu v komunistickej strane Slovenska a z nej vyplývajúca absolútna nedôvera voči komunistickým politikom slovenskej národnosti, v dôsledku čoho sa ústredné stranické orgány v Prahe operovali na Slovensku o akýchsi miestodržiteľov, ktorými boli také servilné osobnosti ako Vilian Široký a Karel Bacilek. Tak nastala situácia, že vonkoncom nemôžeme hovoriť o slovenskej politike, o slovenských politikoch, ale len o pražskej centralistickej politike na Slovensku a jej servilných exponentoch. Výsledky práce Kolderovej a Barambickej rehabilitačnej komisie v roku 1963 mali veľký vplyv nielen na ďalší politický vývoj, a boli tiež príčinou rozsiahlých personálnych zmien vo vedení KSČ i KSS. Na zasadaní UBKSS 8. apríla 1963 odstúpil z funkcie prvého tajomníka UBKSS Karel Bacilek a na jeho miesto bol zvolený Alexander Dubček. Bola to zmena grandiózneho významu, pretože v osobe Karola Bacilka odišiel z funkcie servilný politik na Slovensku a nahradil ho slovenský politik Alexander Dubček, ktorý mal kvôli svojim národno-emancipačným úsiliam spory s Antonínom Novotným už v rokoch 1960-62, keď bol v Prahe tajomníkom UBKSČ pre priemysel. Iné to svojom nástupe zahájil Dubček svoju činnosť spomínaného slovenského politika pri najmenšom dvoch významných oblastiach. V oblasti obnoveného slovenského národno-emancipačného hnutia a v oblasti nových prístupov k politickej riedecej práci, čo ho od začiatku charakterizovalo ako reformného komunistu. Čo sa týka činnosti Alexandra Dubčeka a jeho prívržencov v oblasti slovenského národno-emancipačného hnutia, jeho úsilia limitovali niektoré závažné politické okolnosti. Poprvé to bola ústava ČSSR z júla 60, ktorá zakotvila asymetrický štátoprávny model s ústrednými orgánmi ČSSR a im podriadenými slovenskými národnými orgánmi
bez jakýchkoliv kompetencí. Po druhé, to byla turbulentná situace, která vznikla po zveřejnění samizdatu slovenského historika Miloša Kosirovského pod názvom K některým otázkám vzťahu Čechů a Slovákov v politike KSČ koncu marca 1963. Spomínaný slovenský historik požadoval po vzore Sovětského svazu a Jugoslávie federatívne štátoprávne usporiadanie ČSSR. Kampaň, ktorá potom na Slovensku v tejto veci vznikla, označil Novotný za, citujem, nepriateľskú namierenú proti strane a celistvosti republiky a podľa toho treba s jej iniciátormi jednať. Udelených bolo množstvo stranických trestov, čo malo za následok, že federácie sa až do roku 1968 nikto z významných slovenských politikov nedožadoval, ba čo viac, doslovne sa tabuizovala čo len možnosť spomenúť slovo federácia. Po tretie, to bola téza o rozvoji a zbližovaní národov a národností, ktorú prijali na 22. zjazde KSSZ v októbri 1961. Už vtedy sa sovietske vedenie obávalo národno-emancipačných snah množstva národov a národností v Sovietskom zväze a usilovalo sa ich usmerniť do rietiska akejsi sovietskej socialistickej národnosti. Po vzore sovietských komunistov si túto tézu osvojilo aj vedenie KSČ. Rada v československých podmienkach sa rozpadla na dve od seba navzájom izolované protirečenia, na Slovensku na rozvoj národov a národnosti, predovšetkým toho národa slovenského, a v českých podmienkach zase na ich zbližovanie a v chápaní Antonína Novotného dokonca na perspektívne etnické jazykové spinutie. Vystúpiť tvrdo a priamo proti Novotnému a jeho stupencom v podmienkach minimálnych právomocí slovenských stranických a štátnych orgánov by bolo politickou samovraždou. Preto sa Alexander Dubček a jeho privrženci sústredili hlavne na obranu slovenskej identity proti myšlienke a praxi zbližovania a spriejovania národnosti a túto činnosť doplňali opatrným tlakom na rozšírenie právomocí slovenských národných orgánov aspoň v rámci ústavne zakotveného asymetrického štátneho modelu. V tejto súvislosti venovala Dubčeková vedenie KSS veľkú pozornosť vyzdvihovaniu a oslavám dôležitých udalostí alebo osobností slovenských národných dejín. Svedčí o tom množstvo prejavov Dubčeka na túto tému. Okrem iného z nich vyzdvihuje slávnu tradíciu Slovenského národného povstania, predtým necitlivo pošliapanú v súlade s prenasledovaním slovenských buržoáznych nacionalistov. Pretože Husák bol popredným činiteľom toho povstania. Ďalej vyzdvihoval Dubček úlohu matice slovenskej v našich národných dejinách, pripomína 150. výročie narodenia velikánov vrcholnej fázy slovenského národného obrodenia Štúra aj Jozefa Miloslava Urbana, ba i 120. výročie založenia spolku Gazdovského v Sobotišti, ktorý bol prvým svojpomocným družstvom v Európe. V prejave pri príležitosti 150. výročia narodenia Ľudovíta Štúra takto polemizuje Dubček s oficiálnou politikou KSČ, sústredenou v teze o rozvoji a zbližovaní národov a národností. Citujem, socializmus nielenže neodstraňuje národnostné rozdiely, ale naopak zabezpečuje všestranný rozvoj všetkých národov a národností. Preto nesmieme prehliadať tieto zvláštnosti a rozdiely, ale musíme k ním čo najpozornejšie prihliadať v celej svojej praktickej činnosti pri riadení hospodárskej a kultúrnej výstavy. Neskôr, keď sa ukazovalo, že pozícia Novotného slabnú, vedenie KSS na čele s Dubčekom opustilo obrannú pózu a pustilo sa do razantnejších akcií, ktoré sa napokon stali súčasťou vnútroštranickej krízy koncom roku 1967. Už na zasadaní predsedníctva UVKSČ v marci 1967 Dubček v súvislosti s prípravou zákona o národných výboroch odporúčal, aby Slovenská národná rada schvaľovala ich rozpočty na Slovensku. Bola by tak viazaná na nižšie články štátnej moci, čím by sa zvýšili jej faktické právomoci. Tento návrh, podobne ako návrh, aby mala
Bratislava postavení hlavného města Slovenska a bola vyňata z ponižujúcej pravomoci západoslovenského kraja, neprešiel. Spory sa však v tejto oblasti aj naďalej prehlbovali, a to do takej miery, že Antonín Novotný v kuloároch počas zasadania UVK ešte koncom marca 67 vyhlásil, že prijatie Košického vládneho programu v apríli 45 bolo chybou a že Klement Gottwald sa dopustil chyby, keď súhlasil s utvorením slovenských národných orgánov. Tieto spory potom prebiehali aj na pôde Národného zhromaždenia a koncom júna 67 bol zákon o národných výboroch prijatý. Z Bratislavy ako hlavného mesta Slovenska nebolo nič a právo Slovenskej národnej rady podíľať sa na Slovensku na riadení národných výborov bolo obmedzené absenciou možnosti hocičo im nariadovať. Tieto udalosti len demonstrovali nechuť stranických a vládnych orgánov na asymetrickom modeli čokoľvek meniť a tak sa veci opäť pohli dopredu až po nevyhnutnom politickom páde Antonína Novotného a zásadných zmenách nielen v predsedníctve ešte, ale aj v spôsobe uplatňovania politickej moci. Neslobodno tiež zabúdať, že aktivity Alexandra Dubčeka a jeho stúpecom boli aj na poli hospodárskej politiky ešte. Bol veľkým kritikom ináč veľmi progresívnej ekonomickej reformy z roku 65. Tá totiž vychádzala z iných ekonomických, demografických, sociálnych a historických podmienok, aké boli na Slovensku, čo malo za následok opätovné roztváranie sa nožnic medzi úrovňou hospodárskeho rastu na Slovensku a v Čechách. Veľmi kriticky v tejto veci vystúpil najmä na zasadaní UVK ešte koncom septembra 1967, kde požadoval viac investícií na Slovensku, umiestňovanie novej výroby v tomto priestore, pričom by aj slovenské podniky vyrábali finálne výrobky s adekvátnou pridanou hodnotou a nielen suroviny a polotovary. V priebehu roku 1963-1967 sa Dubček vyprofiloval a ako významný predstaviteľ reformného krídla vo vedení KŠČ. Najprv sa snažil odpútať od predchádzajúcich bacilkovských a kultovských metód administratívneho represívneho tlaku na členov strany a bezpartajných, ale neskôr sa upriamil na zmenu metód uplatňovania tzv. Vedúcej úlohy KŠČ v spoločnosti, jeden z najhlavnejších atribútov tej komunistickej moci. Na zasadaní UVKSS koncom mája 67 vyhlásil, že základným poslaním komunistickej strany je, citujem, vytyčovať úlohy a vytvárať priestor, vyvolovať aktivitu a spoločenskú angažovanosť v všetkých orgánoch a organizácií spoločnosti jej členov. Hlavne vždy zdôrazňoval vytvárať priestor, až ho potom v Bratislave prezývali Alexander Priestorovič. No. No ale hlavne je, že v rámci toho už nemali byť všetky ostatné články spoločenského systému dennodenne operatívne riadené, ale mali pracovať autonómne, pričom jednotiacím faktorom mala byť všeobecná línia KŠČ, ktorá vznikla na základe vedeckých analýz potrieb spoločnosti, pretavená do vládneho programu a sústavy zákonov. Je zrejme, že pri takomto chápaní spomínanej vedúcej úlohy strany v spoločnosti by sa dostal do úzadia stranický aparát ako základná mocensko-politická zložka socializmu sovietského typu, veď práve on sa prednostne zaoberal dennodenným operatívnym riadením spoločnosti odsudenej k pasívnej akceptácii jeho príkazov. Vo vystúpení Dubčeka na zasadaní UVKSS v maji 67 môže pozorný analytik identifikovať veľa základných východisk, ktoré sú obsiahnuté aj v akčnom programe KSČ z apríla 68. Pochopiteľne často v embryonálnom stave, rozriedené a prekryté oficiálnou stranickou terminológiou tej doby. Koncom roku 67 patril už Dubček popredným reformným komunistom o vedení KSČ. Opatrná čiastočná liberalizácia spoločenského života na Slovensku sa prejavila aj v masmediálnej oblasti. Dodnes na Slovensku rezonujú spomienky na kreácie v kultúrnom živote orgáne zväzu slovenských spisovateľov. Intelektuálna úroveň tohto časopisu a prekvapujúca miera slobody spôsobila, že v Prahe sa vtedy v úvodzovkách pod pultom predával aj za 50 KČS.
Historici i aktéry těchto udalostí často vzpomínají aj na ochranu clonu, kterou před agresivními zásahmi Novotného a jeho privrženců do chybnosti slovenských masmédií vytváral Alexander Dubčak a vtedy ještě aj Vasil Bilak, ako to je tajomník UVKSS pre ideológiu. Počas pôsobenia Dubčeka vo funkcii prvého tajomníka UVKSS došlo aj k veľkému uvoľneniu v náboženskej oblasti, čo malo najmä na Slovensku osobitne veľký význam. Už končím pomaly. Prirodzene toto pôsobenie Dubčeka a jeho prívržencov ako slovenských politikov, presadujúcich záujmy slovenskej politiky, viedli k ostrým sporom medzi Novotným a Dubčekom a ich stúpencami. Napríklad v rokoch 64-66 dal Novotný Dubčeka v úvodzovkách rozpracúvať orgánmi EŠTB, ktoré sa zaujímali, či Dubček a jeho manželka nekolaborovali počas vojnového slovenského štátu s nacistami. Koncom augusta 1967 vyscenoval Novotný konflikt so slovenskými politickými a kultúrnymi predstaviteľmi v Martine. Tento konflikt bol vyvolaný zámerne, aby ukázal nedostatky pri uskutočňovaní oficiálnej politiky zbližovania a splývania národov na Slovensku. Veľmi nervózne reagoval aj na spomínaný Dubčekov prejav na zasadaní UVK ešte koncom septembra 67, ktorý kritizoval dopad ekonomickej reformy z roku 65 na slovenské podmienky. Na zasadaní UVK ešte koncom októbra 67 však prešiel Dubček do protiútoku. Slovenská politika i slovenskí politici boli už tedy takí mocní, že si to mohli dovoliť. Dubček zasiahol Novotného na najcitlivejšom mieste, keď ho kritizoval za neúmernú kumuláciu funkcií i moci v jeho rukách. To bol akoby signál na frontálny útok reformných komunistov proti dogmaticko-konzervatívnemu krydlu vo vedení KFŠ na čele s Novotným. Hybnou silou politického vývoja už neboli napäté vzťahy medzi politickými predstaviteľmi Čechov a Slovákov, ale medzi stúpencami reformy socializmu sovietského typu a ich dogmaticko-konzervatívnymi odporcami. Deliacia čiara už prebiehala mimo hraníc národných kolektívov. A celkom na záver, slovenská politika, našiel so slovenskými politikmi, predovšetkým Dubčekom, sa teda sformovala v procese akceptácie relatívne liberálnej verzie sovietskej politiky počas činnosti Chruščovovho vedenia KSSZ, ale aj v boji proti novotnémskému dogmatizmu a konzervativizmu, ktorého súčasťou bol aj tradične odmietaný vzťah akýmkoľvek formám slovenského národno-emancipačného hnutia. Ďakujem. Když posledují Jaku a Pernese z Filozofické fakulty Masarykovy univerzity v Brně, který se zabývá vytvářením reformního křídla jeho vlastně KVK, což je 68. Vážení přátelé, děkuji za možnost tady vystoupit. Já se svým referátem budu navazovat na některé předchozí příspěvky, které tady zazněly, a jak jsem to měl koncipováno, tak bych tady opakoval některé věci, které už zazněly, a proto si dovolím ho trochu zkrátit. A jak tedy pan doktor Svoboda říkal, věnuji se krajskému výboru KSČ do roku 68 a formování těch reformně smýšlejících komunistů. A ono to téma je do určité míry neuzavřené, protože to pokračuje dále potom do roku 68 a přesahuje hranice této konference. Nicméně si myslím, že to stále stojí za prozkoumání, jakým způsobem se tam utvářelo. Já tedy nějak ten obecný úvod si dovolím, říkám kratší, abych se neopakoval. Kdy pro 60. léta v Československu je charakteristické výrazně liberálnější a svobodnější ovzduší, než tomu bylo v předchozích letech. Nenáhodou se tomuto období dostalo označení Zlatá 60. Uvolňování poměrů ve společnosti je však úzce spojeno s dalšími procesy, které například v těchto rocích probíhaly. Například ekonomické problémy, do kterých se Československo dostalo a které se projevily v roce 1963 zhroucením třetí pětiletky, přičemž komunistický režim byl nucen hledat nová východiska řešení, která nevyhnutelně vedla ke zpochybnění dřívějších postupů a dogmat.
Svůj podíl na tomto vývoji měl i nástup nové generace komunistických funkcionářů, kteří byli většinou vzdělenější než jejich předchůdci a v důsledku toho byli také přístupnější volnějším řešením. Zároveň se však značnou část tohoto období poznamenalo neotřesitelné postavení prvního tajemníka UVKSČ a prezidenta republiky Antonína Novotného, který se opíral o skupinu loajálních spolupracovníků. Z jejich středu pak vycházela všechna důležitá rozhodnutí o dění ve státě. Tento stav nevyhnutelně vedl k politickým střetům, které vyústily v roce 1968 v odchod Antonína Novotného z vedoucích funkcí a oficiálního nastolení reformního kurzu v Československu. Jihomoravský krajský výbor KSČ reprezentoval ve stranické hierarchii jeden z nejvýznamnějších krajů v republice. Jihomoravský kraj vznikl reformou státní správy v roce 1960 sloučením několika menších krajů. Sestával ze 14 okresů a na zhruba 15 000 čtverečních kilometrů žili téměř 2 miliony obyvatel, což ho činilo jedním z největších krajů v republice. Zároveň to byl kraj, jehož politická reprezentace jako jedna z prvních přistoupila k reformnímu kurzu a výrazně do celého procesu od začátku zasahovala. Osobností, kolem které se začaly progresivně smýšlející komunisté združovat, se stal vedoucí tajemník krajského výboru Martin Vaculík, který mimochodem, který z mých předřečníků tady říkal, že byli ti komunisté ovlivnění tím studiem v 50. letech v Moskvě, tak Martin Vaculík byl právě jeden z nich, který se nastoupil na ten krajský výbor právě po svém návratu z Moskvy. Ve své funkci se projevil jako tolerantní člověk, jenž usiloval o otevření komunistické politiky společnosti. Tuto orientaci nazýval nový styl pro odlišení od starého stalinského. Během jeho působení se uvolnily poměry ve straně natolik, že umožnili i řadovým členům strany se angažovat a zapojit se do utváření politické linie strany. Do progresivního křídla se přidávali lidé kritičtí vůči aktuální politice KSČ, kteří často prožili v předchozích letech deziluzi ze všeobecné situace. Museli se nějak srovnat s tou destalinizací a odstraněním kultu osobnosti, kteří byli nespokojeni s tehdejšími poměry a všeobecnou rutinou. Mnohdy to byli vzdělaní lidé z univerzit či akademického prostředí a také lidé z volených orgánů, které neměli tu reálnou moc, která ležela, přímo ve straně. Stavili se proti dogmatismu, který byl ve straně stále přítomný, a také proti direktivnímu a byrokratickému stylu vlády, který byl vlastně režimu Antonína Novotného. Vlivných men, která se do roku 1968 přidala k reformním kruhům na Jižní Moravě, uvedíme například Josefa Špačka, Jaroslava Šabatu, Vladimíra Lence či Alfreda Černého. Jednou z důležitých snah tohoto reformního křídla bylo zpochybnění strnulého přesvědčení, že strana má důvěru veřejnosti a že proto není třeba nic zásadního měnit. A tady tohleto zpochybnění se skutečně podařilo, kdy tam koloval mezi straní nějaký dotazník, kde se tady k tomuto vyjadřovali, a skutečně to znejistilo to výsadní postavení strany. Idea o nedůvěře veřejnosti ve stranu získala na síle a v následujících letech se pro mnoho komunistů stalo věcí největší důležitosti tuto důvěru opět obnovit a postavit se znovu do čela společenského vývoje. Ještě v květnu roku 1968 na jednáních krajského výboru zaznívaly hlasy, že komunistům nesmí ujet vlak a musí opět převzít vedoucí úlohu ve společnosti. V roce 1966 odešel Martin Vaculík z Brna a stal se vedoucím tajemníkem městského výboru KSČ v Praze a členem sekretariátu UV KSČ. V roce 1968 se pak stal jedním ze dvou členů ústředního výboru, kteří podepsali manifest 2000 slov. Na pozici vedoucího tajemníka Jihomoravského krajského výboru po 15. dubna 1966 vystřídal Josef Špaček, který byl od začátku 60. let vedoucím organizačního oddělení, jež mělo na starost kádrovou politiku. Z jeho podmětu už v roce 1963 vzniklo oddělení stranických informací, jehož úkolem byla komunikace s veřejností a zpracování tzv. Podnětů ze zdola, aby strana skutečně mohla reflektovat tu náladu ve společnosti a nějak se podle toho zařídit. Josef Špaček pokračoval v nastoleném trendu a zasazoval se o demokratizaci praktik ve straně. Do činnosti krajského výboru byly zahrnuty diskuse s odborníky z průmyslu a zemědělství, setkání s novináři, spisovateli a představiteli ostatních politických stran a společenských organizací v kraji. Když se pak na začátku roku 1968 stal Špaček členem ústředního výboru KSČ a blízkým spolupracovníkem Alexandra Dubčeka, vystřídal ho na Jižní Moravě v červenci Jaroslav Šabata.
Šabata v 60. letech působil jako vedoucí katedry psychologie na Filozofické fakultě Brněnské univerzity a byl Špačkovou pravou rukou. Spolu s ním patřil na Jižní Moravě mezi nejostřejší oponenty politiky Antonína Novotného. Ostře kritizoval zkostnatělé poměry ve straně a byrokratičnost, nebál se vystupovat veřejně se svými názory a prosazoval zavedení demokratických praktik v rámci stranických organizací. Takže si dovolím takovou vsuvku. On se ohrazoval proti tomu označení reformní komunista a sám se nazýval pouze jako demokrat v komunistické straně, kdy to srovnával, že ti reformní komunisté se často báli toho otevření veřejnosti a chtěli pouze usměrnit nějak tu linii komunistické strany, ale nechtěli skutečně, aby tam zavládla ta skutečná demokracie. Šabata sám sebe označuje jako toho demokrata, který opravdu usiloval o tu otevřenost té společnosti. S takovouto ostrou kritikou chtěl Šabata vystoupit v roce 1966 na 13. sjezdu strany, kde se mu však nedostal prostoru. Jeho příspěvek vyšel spolu s ostatními nepřednesenými referáty tiskem. 13. sjezd předznamenával budoucí vývoj a uspěly v něm mnohé reformní či protinovotnosti orientované osobnosti. Jak tady zaznělo, na tom 13. sjezdu byl takový pokus o to zmírnění toho, ten demokratizace a těch reform. Nicméně už v předsjezdových tezích, které byly vypracovány, které na tomto sjezdu zazněly, byla vidět určitě takové lavírování mezi tím starým a novým trendem. Byla tam vedle sebe zdůrazňována jak diktatura dělnické třídy a vedoucí úloha strany ve společnosti, ale tak také rozvoj socialistické demokracie a zvýšení úlohy a pravomocí národních výborů. Tyto teze zdůrazňují nutnost boje na dvou frontách, proti liberalismu a oportunismu i proti konzervativismu a strnulosti. Šabatův kritický příspěvek z tohoto sjezdu stojí za podrobnější pohled, protože ukazuje, nakolik reformně laděná byla politika členů krajského výboru na Jižní Moravě. Svůj text začal slovy, že mezi komunisty je mnoho protichůdných názorů na to, zda je ve straně demokracie příliš málo nebo naopak příliš mnoho, zda je tomu tak či onak v hospodářském životě nebo ve společnosti. Problém viděl v dožívajících soustavách společenského řízení z minulosti a zvyšujícího se zájmu veřejnosti o politiku. Varoval před tím, aby byly kritické hlasy automaticky škatulkovány jako liberalistické a apeloval na nové otevření strany veřejnosti. Cituji, lidem nestačí, že mohou svobodně kritizovat, chtějí mít záruky, že každý odpovědný orgán bude na kritiku odpovídat činy. Konec citace. Šabata dále přešel ke kritice neefektivního hospodaření. Viděl direktivní řízení v ekonomice jako přežitek minulosti, který měl záporný vliv na každodenní politiku strany. Tvrdil, že soutěživost a podnikavost se nemůže zakládat na administrativním tlaku. Ve své kritice pokračoval výčtem nešvarů, které přinesla špatná politika strany. Opět si dovolím citovat, kdy ta špatná politika otupovala smysl pro společenskou odpovědnost, plodila lokální patriotismus, oslabovala cit pro každodenní potřebu lidí, ochromovala schopnost respektovat pozitivní obsah kritiky zdola, podrývala chuť soutěžit, my šetříme haléře a koruny a nahoře se rozhazují miliony, posilovala formalismus v politické práci a v celém přístupu k soutěžení. Sektářskou uzavřenost mnohých organizací plodily tedy do značné míry celkové poměry. Konec citace. Východisko z této situace neviděl ve zdůrazňování vedoucí úlohy strany a odboru, ale stavěl se za nový základ, na kterém by se měl systém kontroly vybudovat. Zápětí svou kritiku přesunul na oponenty, kteří se báli otevřenosti a demokratičnosti. Cituji. Některé funkcionáře leká zvýšená společenská kritičnost a zájem o otázky vedoucí úlohy strany. Vidí v tom něco podezřelého, upadají do rozpaků a nervozity nad každým kritickým, nešablonovitým, nekonvenčním příspěvkem k otázkám stranické demokracie proto, že ho náš protivník odjakživa nadužíval a zneužíval. Podceňují vnitřní sílu našeho zřízení. Tito soudruzi jakoby stále nemohli uvěřit tomu, že jsme vybudovali společnost třídní jednoty, společnost, která je demokracií pro všechny. Vystupují radikálně, ale ve skutečnosti jsou nositeli oportunistické pasivity, zaujímají často v otázkách společenské kritičnosti defenzivní postoj, jenž neslouží nám, ale kterého vděčně a horlivě využívá protisocialistická propaganda. Konec citace. Svůj příspěvek skončil úslovím nejen chladem, které zbuble. Nejen hmotná zainteresovanost, ale také morální faktory.
Strana podle něj nesměla ztratit z očí svůj cíl, tedy nejsvobodnější společnosti ze všech společností, což bez demokracie a otevřenosti nejde. Na tomto příspěvku lze vidět, nakolik progresivní, když tehdy byla jihomoravská stranická organizace. Na té, když jsem to srovnával s jinými příspěvky, které zazněly na tom 13. sjezdu, tak to bylo skutečně daleko radikálnější. Dokonce i příspěvek Alexandra Dubčeka se soustředil spíše na národnostní otázku, přišel by opatrnější od těch Šepatových ohnivých proslovů. Jaroslav Šepata později vzpomínal, že bez podpory z centra by takový kurz nebyl myslitelný. Na Jižní Moravě však bylo hodně podobně smýšlejících straníků hodně a začali s předstihem a, jak tvrdil, Brno tedy rozhodně nehrál druhé housle. Já vám děkuji za pozornost a těším se na diskuzi. Tak a vlastně poslední v trojici je opět zástupce Moravy Jižní, Pavel Vaněk, státní bezpečnostní složek v Kranicích. Tady bude hovořit o roku 1964 a o hraničním pásmu, že Pavel má slovo. Děkuji Liborovi Svobodovi za laskavý úvodní proslov. Musím se najít nějakou prezentaci. No to chceš, Pavle, prostě stělesnit z pohraniční stráže. Která bude místy k věci. Takže. Mým tématem je hraniční pásmo se zřetelem k roku 1964. Samozřejmě nemohu si odpustit, řekněme, výlet do minulosti 50. let, protože systém vojskového střežení státní hranice, který se etabluje v roce 51, používá, řekněme, nějaké další komponenty, které významně zvyšují jeho efektivitu a v tomto případě bych mohl říct i brutalitu. A mezi nimi pomineme-li využívání služebních psů, drátěné zátarasy, spolupráci s civilním obyvatelstvem a podobně, tak je právě existence dvou vymezených zón, zakázaného a hraničního pásma, dvou vymezených zón, ve kterých bylo zakázáno se trvale zdržovat, bydlet, po případě hraničním pásmu, kde mohli bydlet občané, proti nímž nebylo ze státobezpečnostního hlediska nějakých námitek. Obecně, jak jsme tady již předtím slyšeli, tam byla nějaká ta absence právního vědomí, právního zřetele, tak samozřejmě tady toto omezení nebylo ukládáno nějakou obecnou právní normou, ale bylo to v uvozovkách rozkaz ministra národní bezpečnosti. A tady ten rozkaz ministra národní bezpečnosti v roce 51, který ustanovoval hraniční a zakázané pásmo, které potom platilo ještě začátkem 60. let, tak vycházel z paragrafu 10 zákona číslo 69 z roku 1951, zákonu o ochraně státních hranic. A ten zákon v tom paragrafu 10 říkal, že ministr národní bezpečnosti, později teda samozřejmě ministr vnitra, může dovolit či zakázat vstup na určitá území státu takhle obecně. A všechny ty statuty hraničního zakázaného pásma v následujících letech se vždycky tady na tento paragraf zákona o ochraně státní hranic odvolávají. Už jsem trochu řekl, co vlastně to hraniční a zakázané pásmo znamenalo, že to byly dvě zóny podél státní hranice, které byly vytyčeny jednak cedulemi, jednak někteří to měli i na mapách, ale nikdo o tom pořádně nic nevěděl, protože se tyto zóny utajovaly zpravidla, o tom nevěděli příliš ani místní, okresní, eventuálně krajské útvary, úplně přesně krajské útvary správy a tak dále. Když bychom vlastně ještě charakterizovali tyto dvě zóny, tak zakázané pásmo mohlo sahat v některých případech až 2 km od státní hranice, to hraniční pásmo v některých případech až do vzdálenosti 12 km od státní hranice. Pro pohraniční stráž bylo důležité
ze dvou důvodů. Především tyto dvě zóny do jisté míry utajovaly před veřejností prakticky způsob její služby, to znamená přesuny hlídek, výstavbu některých ženyně technických opatření a podobně. A za druhé jí dávali možnost souhlasit či nesouhlasit se vstupem osob tady do těchto dvou zón, čili měli do jisté míry pod kontrolou přesuny, přemisťování osob v hraničním pásmu. Když tito lidé do hraničního a zakázaného pásma vstupovali, tím myslím teď zpravidla civilní osoby, zaměstnance státních statků, lesů, jednotných zemědělských družstev a podobně, v menším případě třeba některých stavebních organizací a takových, tak postupem doby ta agenda povolování vstupu vykrystalizovala tak, že povolení dávalo příslušné okresní oddělení veřejné bezpečnosti podle buď bydliště, anebo zaměstnání zaměstnavatele nebo dotyčného pracovníka. V případě některých služebních vstupů, to znamená pro příslušníky armády, to byla zpravidla příslušná odnož vojenské kontrarozvědky, a pro příslušníky rezortu vnitra to zpravidla byli náčelníci krajských součástí a vyšší. Tady vidíte cedule zakázaného pásma ze 60. Tady bych vám chtěl ukázat na příkladě situace poblíž Přerub, jak v roce 1962 obě tato pásma mohla vypadat. Hraniční pásmo je ta tmavší čára ve vnitrozemí a zakázané pásmo je ta žlutá čára. Ta lomená čára to není žádné třetí pásmo, to jsou právě ty drátěné zátarasy. V březnu 1964 bylo přijato nové ustanovení o pohraničním území. Byl to rozkaz ministra vnitra, známá osobnost Lubomír Štrougal, číslo 20 března 1964, a tento rozkaz nebo statut hraničního pásma hovořil už pouze o jednom pásmu, o hraničním pásmu. Všem nebylo to tak, že by se rozpustilo to žlutě vyznačené zakázané pásmo a zbylo by jenom to hraniční pásmo, to větší, širší, ale bylo to vlastně takový upgrade hraničního pásma, zakázaného pásma, protože, jak jsem říkal předtím, to zakázané pásmo mohlo sahat až do vzdálenosti 2 km od státní hranice, tady to bylo až 3, ovšem, když si člověk přečte nějaké prameny, tak v některých případech v těch neosídlených oblastech to bylo třeba 4 km na Tachovsku nebo na Sušicku. A stejně jako to zakázané pásmo předchozí, zde bylo zakázáno trvale se zdržovat a bydlet. Čili do jisté míry můžeme říci, že dosavadní zakázané pásmo se převtělilo do toho hraničního pásma a převzalo tedy jeho úlohu, to hraniční pásmo. Stejně tak jako dřív, i nyní bylo na souhlas pohraniční stráže vázána řada aktivit, to znamená hospodářské aktivity, zemědělské, lesnické, stavební činnosti, ale samozřejmě i aktivity mysliveckých společností a rybolov. Druhá zóna tedy přestala existovat v uvozovkách, nicméně je to taková zvláštní věc, ono tím, že ta druhá zóna přestala existovat, tak paradoxně vzrostla utajenost té dosavadní zbývající zóny toho hraničního pásma. Vzrostla utajenost ze dvou důvodů. Především bylo vydáváno méně propustek, protože vlastně příbuzní vnitrozemí mohli nyní bez problému navštěvovat ty lidi usedlé v hraničním pásmu, bývalém hraničním pásmu. A to je jedna věc. A druhá věc, v případě komunikací, které vedly do hraničního pásma, do toho nového hraničního pásma, tak už na křižovatkách byly umisťovány cedule zákaz vjezdu v obou směrech, protože
se počítalo s tím, že vlastně by se ti lidé tam nemohli otočit a zpravidla by do toho hraničního pásma vjeli. Takže vlastně ani běžný návštěvník Šumavy, Českého lesa a podobně, turista, se nedostal k těm cedulím označující hraniční pásmo. Takže to je vlastně tady ten paradox, řekněme, větší otevřenosti, která měla směřovat k lepšímu hospodářskému využití tady této zóny. Že vzrostla jakoby větší tajenost tady této věci. Další věc je, že tím, jak roste tlak na hospodářské využití pohraničních zón, tak už není ministerstvo vnitra, respektive pohraniční stráž, jakoby výhradním hegemonem zakázaného hraničního pásma a nyní toho hraničního pásma. Dá se to demonstrovat i na tom, že přílohou tady toho rozkazu je ustanovení o práci na o využívání zemědělské a lesnické půdy a tady toto ustanovení vydává ministr vnitra společně se svým příslušným rezortním kolegou. Takže to je tato věc. No a proč tedy bez té druhé zóny, proč vlastně máme jenom to hraniční pásmo? Není to tak, že by v tom začátku roku 64 najednou přišlo nějaké velké uvolnění všech poměrů pohraničí. Tady jde o to, že se tím završuje nějaký postupný proces, který bychom mohli říci, že trval minimálně 6 roků předtím a který znamenal mimo jiné třeba výjmutí z hraničního pásma lokality, jako je Ajský výběžek, České Velenice, tady v jižních Čechách ještě, abych zdůraznil, tak okolí obce Rabšachu, Slavonic, když to je historicky na Moravě, a potom třeba zase pro sportovce bylo zajímavé, že v roce 63 to byla cizdovka na Špičáku. Takže tady toto a najednou také je ještě předtím zrušeno hraniční pásmo na hranici s NDR. Čili toto jsou všechno takové ty postupné kroky, které nakonec vedou k tomu, že po roce 64 až do roku 89 tady máme pouze jednu zónu. Jak už tady v některých případech zaznělo, jakási ta doba uvolňování v 60. letech neznamenala, že by ten režim nemohl přitáhnout otěže bezpečnostní politiky trochu zpátky. Nicméně přesto, že vlastně došlo v uvozovkách po roce 68 ke zhoršení bezpečnostní situace, tak vznik opět těch dvou zón podél státní hranice už nebyl, řekněme, i z hlediska mezinárodně politického až tak možný. Nicméně poté, co bylo zrušeno vojskové střežení státní hranice s NDR a tím pádem vzrostl počet lidí, občanů NDR, kteří se pokoušeli překonat naše hranice na západ, tak dochází k tomu, že v některých částech je hraniční pásmo trošičku vytaženo do vnitrozemí, tak, aby pohraniční stráž měla větší kontrolu nad touto oblastí, popřípadě mohla rychleji zareagovat. Takže to je k této věci. Ještě jsem chtěl věnovat poslední pár vět jenom některým pojistkám té bezpečnostní situace v tom bývalém hraničním pásmu, které nyní navazuje v té oblasti na to nové hraniční pásmo. Tak především pohraniční stráž si vymínila, že osídlovací politika bude navázána na úzkou informovanost jejich útvarů. Za druhé, do jisté míry za těch plynulých více než 10 let měla to dosavadní obyvatelstvo různými službami, usluhami zavázáno. A místní v uvozovkách vesnické elity v tom pohraničním území si byli vědomi, že nemohou jít do nějakého konfliktu právě s těmi
představiteli pohraniční stráže, protože by to mohlo znamenat vlastně i přes tady toto uvolnění, řekněme, ztrátu zaměstnání a tím pádem by museli z toho dosavadního působiště odejít. Ještě bych se chtěl zmínit v plném závěru o kontextu těchto změn. První polovina 60. let je vlastně nějakou tavící pecí pohraniční stráže, pokud bychom to srovnali s tím neměním obdobím předchozích 50. let. Tam se totiž najednou zjišťuje, že dochází k destrukci některých budov, tím, že jsou užívány, je potřeba nových investic, zvyšuje se množství techniky. To všechno má za následek to, že musí se dbát o větší vzdělávání pohraničníků. Přechází se na slaboproudé střežení státní hranice, to znamená, že se budují slaboproudé signální stěny. A toto všechno si žádá větších a větších investic do aparátu pohraniční stráže. Kromě toho také se projevuje i to, že by pohraničníci, hlavně základní služby, neměli být tolik zatěžováni, proto se organizačně přestavují struktury pohraničních rot a to samozřejmě vede k tomu, že ty pohraniční roty jsou větší a musí se opět budovat nové objekty. Čili tady toto je jenom jedna z mála věcí, které pohraniční stráž řeší a je pravděpodobné, že pokud by se tady ta věc s tím zrušením hraničního a zakázaného pásma a konstituováním nového hraničního pásma řešila, řekněme, v roce 66, tak možná by se k tomu už nepřistoupilo, protože právě ten vliv uprchlíků z NDR by právě pro mě tohle úsilí nějakým způsobem anuloval. Zase na straně druhé, i při nějakém tom restartu organizačním pohraniční stráže po roce 1972, kdy ona od obrany přechází k vnitru, tak už jenom v nostalgii někteří staří pohraničníci vzpomínají na dvě zóny podél státní hranice a říkají, tak to už nám politicky tady nikdo nepovolí. Takže v tomto směru jsem chtěl jenom poukázat, že nějaké korektury ke zvýšení bezpečnostního významu pohraničních zón byly možné, ale už nebyl možný úplně ten návrat v praxi 50. let. Děkuji vám za pozornost. Takže já děkuji všem řečníkům a nyní bych tedy vyzval vás, že máte nějaké dotazy, doplnění, otázky, k tomu, co tady zaznělo. Dalibor Státník. Děkuji na dva referující, tak přetazte na pana Sikoru, se tak moc zdržovat, ale jak jste mluvil o tom zákoně o národních výborech, mě by zajímalo, jestli to nějak souvislo s takovou zajímavou věcí, která v Čechách nemá období, v roce 60, v roce 60, když vznikají ty velké okresy, tak jsou lidi s tím nespokojení, protože jsou příliš velké, všechno se centralizuje v okresním městě a ty menší městečka, která od té doby také byla okresní, prostě strádají. A na Slovensku se právě stalo to v roce 68 reálně, vznikly myslím čtyři nové okresy, to v Čechách nemá období, je to Svidník, je to Vranov, ty další vlastně zapomněl, říká se, že za Svidníkem stál Bilak, za Vranovem, myslím, Michal Sabolčík. Ale reálně to znamená, že vlastně 60 posluvalo politické rozhodnutí a právě nevím, jak to politické rozhodnutí vlastně bylo, odkud to 6. souvisí s zákonem, bylo už dáno, rozhodlo se o tom už někdy v polovině roku 67, možná dříve, to považuji za jako hodně vlastně velkou věc, že se teda narušila ta situace z toho roku 60, takže jestli byste byl tak laskav, mi tomu, jo, mě napověděl nebo nějak nasměroval, přesně tím otázkou trošičku zabývá pana doktora Prdnesový měl dotaz. Vy jste říkal, že Martin Vasový, že byl pokrok jako by relativně a tak dále, ale on si ho přece píše to, že Vondrová, ona napsala knížku o pražském výboru KSČ, o městském výboru KSČ v Praze, on si ho přece Novotný povolal pak do Prahy, že jo. Protože tam byly nějaké osobní vazby a tak dále, takže on jako dal spíše přednost těm osobním vazbám. Asi nechtěl tu jako liberální politiku si do Prahy, nevím, to se jako jenom ptám a pak se teda, už teda samozřejmě po jeho odvolání stává, tak právě tím druhým centrem a tak dále. To je ten dotaz, jak to vlastně bylo, ten Novotný a Vaculík. No. Děkuju.
Tak co se týká toho zákonu o národních výborech do 67. roku, já jsem až tak dohlubky tento konkrétní zákon neskúmal, já jsem skúmal právě ty okolnosti, které, kvůli kterým byly tie spory. Lebo to byla taká idea Dubčeková, že keď ta Slovenská národná rada, která pravda nemá žádné pravomoci, bude môcť tým národným výborom schváľovať rozpočty a riadiť ich o to faktické tie pravomoci Slovenskej národy by sa zvýšili. A o tom tam bol spor a Novotný sa triasol pred akýmkoľvek zmenou daného stavu, nech by aj tie slovenské národné orgány získali takýmto spôsobom o niečo väčšie faktické pravomoci. Ani to nechcel pripustiť. To, prosím pekne, to neboli spory medzi českým národom a slovenským národom, to boli spory v úzkej špičke tej komunistickej strany, ktorá vtedy vládla a ktorý bol hlavným protektorom tej moci Novotný a medzi Dubčekom. Novotný nevedel pochopiť, že prečo vôbec Slováci vôbec niečo v takýchto veciach podnikajú. To nevedel pochopiť a nielen nevedel pochopiť, ale on za všetkým videl prejavy nejakého revitalizovaného ľudáctva. Dubček nielenže nemohol byť žiadny ľudák už aj preto, že bol evanjelik augsburského vyznania. Tak to už nemožné. Pochádzal z Uhrovca, viete, že sa narodil v tom isté dome ako Ludovít Štúr. No, takže to sú tak o týchto veciach. Ale je možné, že Bilák nejakým spôsobom mohol ovplyvniť tú reformu štátnej správy z roku 1960, že boli vytvorené tie väčšie kraje, väčšie okresy, na Slovensku 3 kraje, predtým bolo 6, 33 okresov, predtým bolo 78, a že potom umiestňoval na východné Slovensko tiež všelijaké podniky, Chemko Humenné, Chemko Strážske, Jas Bardejov, teda kde sa topánky šili a tak ďalej. No a to potom až vyniesol takú popularitu, že ešte si tak neviem, či bolo to tento rok alebo minulý, že mu tam postavili akúsi bustu na východnom Slovensku, tomu Bilákovi a v zápätí akýsi umelec mu to postriekal červenou farbou, no a potom samozrejme už na Slovensku sa už z toho potom robí veľké s prepáčením jazzy a už sa odputovala pozornosť od iných dôležitejších politických záležitostí. Tak takto asi to, alebo neskúmal som konkrétne nejakého štátoprávneho alebo štátoteoretického hľadiska tie zákony, ale len čisto tieto spory okolo toho. S tím Martinem Vaculíkem, přestože se v té první polovici těch 60. let projevoval tím otevřeným směrem, tak skutečně tam, já to přesně teda nevím, ale museli tam být nějaké osobní vazby na Antonína Novotného, protože, jak třeba pak Josef Špaček vzpomínal, byl velkým zklamáním pro to reformní křídlo, protože na tom prosincovém plénu podpořil právě Antonína Novotného a nepostavil se na stranu těch, kteří ho chtěli odstranit od moci. Ale pak zase se připojil k té výzvě ty 2000 slov, takže ona to byla taková rozporuplná osobnost. Tak, prosím další dotaz na připomínka. Profesor Renčík. Já bych si dovolil mít dotaz na pana Siklu. Já jsem taky rád, že dnes vlastně tento referát mimořádně rád, protože slovenský pohled prostě zechyběl zatím. A je důležité. V tom referátě, protože jste zmínil o tom, že Lenár si postihoval, že to bylo vlastně formální to postavení, ale určitě jako bylo. No to mě jako zajímalo, jestli ten jeho nástupce, Michal Chudík, prostě doznal nějaké změny, protože pokud je mi známo, měl mu být přiznal statut člena vlády. Stejně tak jako novému předsedovi státu plánovací komise Vincentu Kramovíkovi, tak se jmenoval. Vincent Krahulec. Krahulec, ano, děkuji. Vincent Krahulec. To je jako můj dotaz, jestli byla nějaká změna
nějaká změna. Já vím, že vlastně postoj Novotného k slovenské otázce byl asi takový, jak jste říkal, to je zřejmě zcela odpovídající reálu. Pak mám takové jako doplnění toho. To je už rok 1967, kdy vyšly práci Pavleny jako Štucha, takhle to se. A ty ho nesmí jako Pudili, pokud tedy jako vy. Pudili. A pochopitelně ten projekt, který jste jako zmiňoval z toho září, Dubčekův projekt září 1967, ten vyvolal na říjnové zasedání prostě obrovskou reakci, nebo protireakci Novotného, který výslovně jako řekl, že jestli teda Slováci budou chtít Slovenskou národní radu jako kompetentní, tak dá okamžitě návrh na vytvoření České národní rady a že budou úplně jiný prostě parametry. On narážel na jednu věc, teď odlížím od vztahu, prostě jeho řekněme, nebo jeho osobního nějakého pohledu deformovaného prostě na slovenskou problematiku. On se obával ještě jedné věci prostě. On znal to měli dost dobře jugoslávskou, zkušenou jugoslávskou, teda řekněme národnostní politiku, nebo tedy poměry v Jugoslávii. Konec konců byl v Jugoslávii několikrát, s tím mluvil taky o národnostních otázkách. Národnostní otázka argumentoval třeba v tom příjmu roku 67, že vlastně pak tam ten Jugoslávii došlo obrovským, nebo došlo prostě, upevnil obrovský rozdíl v velikosti hrubého domácího produktu na hlavu, prostě na hlavu, že Makedonie má měla asi 200 prostě nějak, Chorvatsko nebo Slovensko jako daleko víc, čili svým způsobem i dal najevo slovenské straně, dokonce vyhrožoval slovenské straně, že v rámci vyrovnávání prostě hospodářské úrovně českých zemí a Slovenska dojde, řekněme tedy, k revizi přerozdělovacího procesu. Ale to bylo už v tom 68. 67. 67. To je možná jeden z momentů, který podle mého názoru Dubčeka výrazněji přitlačil prostě k reformnímu, řekněme tedy křídlu, ústřední výboru, nebo teda ústřední výboru, nebo to přece nestalo zasahovat ústřední výboru. A konec konců to definitivní rozhodnutí o, řekněme, pánu Novotného, to padlo na předsednictvu 4. ledna, plénu to už je jenom prostě hra, že tam byl Novotný v šoku prostě, že jo, přijímutí. A tam vlastně došlo k té dohodě, řekněme, slovenská reprezentace Dubček a ta česká, řekněme, reformní strana. Ale zajímavé mě prostě to postavení slovenské, těch slovenských reprezentantů, řekněme, na půdě vlády. No, už Jirka Pernes hovoril, že to v Československu bylo tak, že by se to možná troška parafrazovala jinak, že to, co se v Sovětském svěze dialo, ne, tak to byla Biblia, a kterou potom my jsme nějakým způsobem už zakomponovali do toho svého politického života. No a také to byly i výsledky nejprv 21. zjazdu komunistické strany Sovětského svazu a 22. To znamená, na tom 21. tam boli tie fantasmagorie o tom komunizme, stredná generácia a dokonca aj o odumieraní štátu, diktatúry, proletariátu vtedy. No a toto všetko aj u nás sa dialo, akože už odumieria štát, diktatúry, proletariátu, ale náš významný, už dial už nebohý slovenský historik Lubomír Liptak vždycky hovoril, že vedel by som to pochopiť, keby ako prvý orgán v celom komunistickom svete nezačala odumierať Slovenská národná rada. Ale tam boli tieto momenty, že už naša generácia bude žiť v komunizme a komunistická samospráva to, a všeludový štát, pamätáme si na tieto ideologické rozjenka, nie? Tak to sa dialo potom aj s touto Slovenskou národnou radou, ale pritom to bolo v tých úvahách, aj keď sa robila ústava, aj potom, to bolo tak, že toto je vlastne vyšší stupeň už slovenskej samosprávy. Teraz narátam, budem odpovedať na tú vašu pripomienku.
že vlastně všetci členovi tej Slovenskej národnej rady, tejhoto predsedníctva a povereníci Slovenskej národnej rady, bola to taká funkcia, že budú zároveň aj členmi vlády a budú ad hoc povolávaní jednotlivým problematikám a rezortným teda opatreniam, ktoré sa budú vo vláde robiť. No. Lenže, ako to už bývá, máte také české pekné porekadielko, skutek utek, a nakoniec to dopadlo tak, ako ten kudačísko Jožko Lenart tam nariekal, že nikto ho nikde nezavolá, nikto mu nič nepošle. No ale v tej oblasti tej ideologickej prípravy týchto vecí, to tam všetko bolo. Aj ten Vincent Krahulec aj ten mal proste byť vlastne aj formálnym spôsobom členom tej vlády, len ho tam nikto nevolal. Ani Chudíka tam nikto nevolal. Chudík, no viete, to je Chudík, to bol najprísnejší novotného stúpenec na Slovensku. No a potom, keď som čítal Bilakové pamäti, ale ešte v tom originále, čo ešte, to nie je to, čo vyšlo, lebo to má tie ďaleko hrubšie, ja som to čítal ešte v rukopise, no a tam uvádza Bilak, že Novotný vedel, že Chudík má nemanželské dieťa, čo jeho manželka Chudíková nevedela. A tak ho držal, jak si, no nechcem to brať za čo, aby proste ho poslúchal na slovo. To bolo presne aj tak so Širokým, vedel Novotný, že Široký na tom Špilbergu prezradil tým Nemcom tomu gestapu aj čo nevedel, a to už presne sa vedelo, a budeš na Slovensku robiť poriadok, lebo ak to nebudeš robiť presne tak, ako my chceme, tak bude s tebou proces, že si všetko prezradil. No a takto aj toho Chudíka držal takýmto spôsobom pod svojou kuratelou, že vidial ho vlastne politicky. Ale v podstate malo to tak byť, že formálne sú aj naši funkcionári členov vlády, budú tam ad hoc zavolaní, ale nič také sa nedialo. Jenom za to poděkuju, protože právě v tom vypaté době, to podzim roku 1967, Novotnej jako kontroloval proti jako Dubčekovi, že Chudík za vším souhlasí, že všechno ví. Ano. Takže děkuju, teď je to jasné. Tak to jsou je. Taky to momenty v politice jsou, my si můžeme myslet, že bože, proč on ho musí milovat, toho Novotného, ten Chudík, no, ale nie. No. Tady já? Ty jsem se chtěl říct? Já jsem nic nechtěl říct. Ne? Tak ještě někdo nějakou? Prosím. Já bych měl otázku k tomu, že nyní je technickému zabezpečení státní hranice. Mění se to nějak v 60. letech, přidávají se tam nějaké nové prvky, případně jestli se ta ochrana jako zesiluje, jestli tam je prostě nějaká změna těch 50. let, nebo jsou to pořád miny a elektrické dráty, jestli tady mluvil o té signální stěně, tak jestli se v tomhle tom, že nyní je technickém směru pro tu ochranu státní hranice v 60. letech něco mění? No, v podstatě ta první polovina 60. let se dá říct, přestože teda stabilně klesá počet lidí, kteří pokoušejí se přejít státní hranici, tak je, řekněme, nejperfekcionalizovanější stádium toho, co vlastně bylo, protože tím, že oni přebírají ze Sovětského svazu nějaké ty modely slaboproudé signalizace a spíš jako to přejímají ideově, že vyvíjejí svoje vlastní, tak dochází k tomu, že na ten dosavadní třístěný nebo křížový drátěný zátaras je montována nějaká slaboproudá signalizace na tu přední stěnu, tak dochází k tomu, že se buduje takzvaná týlová signální stěna někde na hranici zakázaného pásma. Čili oni svým způsobem tam mají, ne na všech místech, ale na řadě míst, jakoby dvě signální stěny v uvozovkách, přičemž ta signalizace je vysokým napětím, samozřejmě smrtelná, že jo? Ale je to v tu chvíli, je to jakoby prvek navíc. V roce 66, na začátku roku, se ta
stěna s vysokým napětím zruší a ten vůči typ je samozřejmě nízkonapěťová signální stěna. Mám taky jednu otázku. Já jsem se chtěl zeptat, že v souvislosti s tou rušením té zóny ochrany státní hranice, jestli nelze vysledovat třeba snaha o růst spolupracovníků s pohraniční stráží, protože že byli spolupracovníci, jestli je tam snaha vlastně zapojit to obyvatelstvo z toho hraničního pásma nebo z blízkosti hraničního pásma ve větší míře. No, v každém případě ta první polovina 60. let už má některé postupy zažité. To znamená i, řekněme, získávání takové té veřejné spolupráce, to znamená pomocníci pohraniční stráže, kteří jsou ustaveni někdy kolem roku 56, takový formálně, ale předtím už samozřejmě několik let ta spolupráce nějakým způsobem se ustavila. Co je trošku problém, tak jsme odkázáni na oficiální statistiky, přičemž co by nám pomohlo, tak by byly ty prameny z toho nejnižšího patra pohraniční stráže, to znamená z pohraničních rot, kde vlastně ten velitel pohraniční roty každodenně nebo každotýdenně úkoloval civilní osoby, pomocníky pohraniční stráže v tom svém okruhu působnosti, to znamená nějakých těch, nevím, 5-6 kilometrů, co byl ten úsek pohraniční. Takže toto by bylo proto asi nejlepší. Problémem ovšem je, že když ty materiály byly uloženy až někdy do začátku 80. let v archivu Československé lidové armády v Olomouci, tak vlastně docházelo k 90-95% skartaci pohraničních knih. Čili my vlastně můžeme skutečně usuzovat na celkové množství těch pomocníků jedině z nějakých ročních zpráv, které jaksi velitelství brigády zveřejnilo. Ale pak potom už máme od sklonku 70. let ty údaje přesnější, protože vlastně tady ty pohraniční knihy jsou dochovány. Jo? Čili to je vlastně jedna věc, to jsou takoví ti veřejní spolupracovníci a pak je druhá věc, ti neoficiální pracovníci. Takže tady v tomto směru já si myslím, že ta rutinní záležitost se nám může právě projevit v některých těch typech seznamů, které právě vnitro má, nebo vytvořilo. Jsme se umluvili srdce na lidi. Jo, samozřejmě. Já bych tomu z tomu dodal, já v současné době systematicky procházím vlastně veškeré svazky tajných spolupracovníků KR v té České Budějovice a zatím jsem dodal čísla asi 10 tisíc. Vždycky jsou tak 3-4 na posluku dochovaný a jak o tom mluví Pavel, ty spolupracovníci vojenské kontrarozvědky pohraniční stráže jsou, což pro mě bylo Pavlo překvapení, to bys měl vysvětlit, oni jsou dochovaní na těch krajských zprávách státní bezpečnosti. Zřejmě byli potom předaní STB. Čili je to často je tam všechno, že do spolupráci podepsal pracovník kontrarozvědky, třeba na praporu Nová Bystřice nebo v té Českých Budějovicích. To tam nicméně se to potom dochovalo v rámci těch okresních zpráv. STB se to evidovalo na tom okrese. Jo? Čili ty svazky nějakým způsobem doputovaly ke státní bezpečnosti. Je to docela zajímavý, byla snaha to podchytit, takže třeba dám takový příklad, kdo znáte trošku Jindřichovarec, tak ten jezdí autobus Jindřichovarec do Starého Města, takže z těch řidičů, těch autobusáků jezdili 3, 2 byli spolupracovníci té vojenské kontrarozvědky a měli za úkol teda informovat okamžitě na těch přestávkách v Nový Bystřici veškeré podezřelé osoby, které nastupovaly, jo? Čili hodně často se to rekrutovalo z lidí, kteří zostěli z těch autobusáků, zaměstnanců třeba Českých drah v tom příhraničí, průvodčích, případně těch výpravčích někde v Kaplici a podobně, když tam bych byl konkrétní.
Takže to je ta skrytá část. Proč to, Pavle, doputovalo do těch okresních zpráv STB, nevím. Pro mě bylo to velký překvapení. Proč to doputovalo? Protože vlastně vojenská kontrarozvědka byla třetí zpráva SNB. Ano. Čili dá se říct, že organizačně to nebylo začleněno pod strukturu pohraniční stráže, tudíž vlastně tady tyto prameny mohly mít jiný osud než materiály pohraniční stráže. Ale to, to jsou vlastně ten druhý typ těch spolupracovníků. A třetí typ spolupracovníků, o kterých moc nevíme, tak jsou spolupracovníci zpravodajského oddělení velitelství brigád pohraniční stráže, protože tam vlastně byl referát ofenzivní a defenzivní, což by byla jakoby třetí skupina možných spolupracovníků, odlišná od spolupracovníků aparátu oddělení vojenské kontrarozvědky při brigádě pohraniční. Voně a Pavle, některý ty materiály spolupracující i tohle z toho oddělení, který ty mluvíš, doputovali na tu STB, jo. Je to dost nevyhraněný, mě to upoutalo, mě to vždycky dejme tomu, z těch pěti dochovaných jsou třeba jeden, dva, když takhle zprůměruju, pohraničnický. Jich relativně dost. No. Já bych se chtěl zeptat pana Vaňka, když se více, spíš méně otevřely ty hranice, například třeba k NDR, jestli to mělo za následek, že pohraniční stráž nebo ať už místní nebo bezpečnostní orgány měly snahu nejen třeba zlikvidovat třeba dočasné stavby pohraniční stráže, ale jestli to ovlivnilo i asanaci nějakých nemovitostí místních. Například, že já jsem znám osud jednoho kláštera na Jachymusu, který byl zbořen, a v posudku kamenního historika bylo napsáno, že by mohl německé turisty rušit, že barokní památka u nás chátrá a není udržována, a tudíž ji prostě raději asanujeme. A prostě odpálíme ji náložemi, že v polovině 60. let se taky stalo. A jestli se třeba někde takové dochovaly materiály, že se snažili prostě takhle vyčistit to pohraničí, aby tam nebylo něco, co by těm případným, nejen našim turistům, ale hlavně těm západním, mohlo vadit. No, v každém případě to, co říkáte, je perfektní podnět. Já jsem na to jsem doposud nenarazil. Možná je to tím, že člověk je osaměný tou dobou demolic z konce 50. let. Jo, eventuálně takových těch divokých demolic z období kolem roku 52-53, kdy třeba té demolici podlehl ten románský kostel v tom Mnichu. Jo, ale tady v tomto případě jsem na to nenarazil. Ale je pravda, že oni s tím turistickým ruchem v pohraničí jako celkem dost počítají. No, je to výzva, měl bych se na to podívat. Já tohle dodám, v roce 59 byl to už, co teda ty 50. leta byl takový, to znáte, znovu Bystřicí klášter u Nové Bystřice. Tak takhle přesně byl zdemolován, kostel zůstal, zdemolován klášter a dochovala se zajímavá korespondence hradeckého historika Jana Muka v kulturně historickém archivu v Jindřichově Hradci, kdy on tedy korespondoval s těmi úřední místy a s pohraniční stráží, kdy teda opravdu se snažil 10 let, ono to nebylo v tom, za drátama to ještě bylo, to si před drátama 10 let, nakonec teda ten souboj prohrál s těmi úřadama. A tam ještě zajímavá jedna věc, tam bylo poutní místo Úhurek, kde teda byla v té době jednotka Československé lidové armády, pozorovatelná, ale tam velmi arrogantní, docela zajímavý, že on píše, že by se to měl uchovat, to poutní místo v roce 57, a tak mu docela arrogantně napsal, jak to vojáci umějí, jestli je mu blížší ochrana vzdušného prostoru Československé republiky nebo nějaké náboženské poutní místo. Ale pikantně na tom, že za rok na to byl ten ústup, že to se to zbořilo, ten útvar byl za rok nebo za dva zrušen. Jo, čili se zbořily zbytečně tyhle ty stavby. Já bych řekl, že ten náspěch velmi dobře znám. Tam, než by to bylo, tam bylo spíš kombinace spontánní demolice, protože vlastně klášter byl obýván JZD, to byly objekty JZD, a tam v podstatě první práci udělalo JZD. Už válka. Už válka, pak JZD, a pak už bylo teda, jako, nebylo ani moc co tam zachovávat. Od roku 46 je ta korespondence z Muka v podstatě, já ti dám to poslovo, v podstatě je to takový házení hrák, opravdu se snažil. Muk se opravdu snažil, opravdu intenzivně to zachránit. Protože ono už to bylo někdy od roku 20, nebo ještě předtím prázdný, a
ta válka to dorazila, takže opravdu se snažil a nakonec ten souboj v kombinaci s teda Českou brigádou prohrál. Já bych však vyhovedl ten příklad konkrétně na klášter Mariánské, byl kapucínský, ale protože byl v oblasti těžby uranu, tak ho samozřejmě pod záminkou nálezu zbraní ty kapucíny prostě dali do vazby v roce 48 září. A pak tam byl v té době tábor pro německé zajatce, pak tam byl i klasický tábor pracovní, vyšetřovna a tak dále. Když to opustili na začátku roku 60, jak Doly, tak Jáchymovské Doly, tak i bezpečnostní aparát, tak to chvilku byl sklad v těch prostorách kostela, byly dva poutní a klasický, tak tam byl sklad Škody Ostrov. A v letech 61 až 5 je korespondence okresního národního výboru Karlovy Vary a památkářů z Plzně a Prahy, kde památkářům jde zejména o to, aby bylo všechno fotograficky dokumentováno. A oni tam nějaké fotky zvnějšku. Je vidět, že tam jednou přijeli a vyfotili to zvenku. A mali pár fotek i zevnitř. Takže tam nakonec ta dokumentace je a šlo jim hlavně o to, aby v tom posudku, který napsal Jan Urban, což byl tamní archivář Jáchymovských dolů, které když byly rušeny, tak on se stal pracovníkem Městského muzea Jáchymov a zároveň byl kronikářem. On tam vystupoval opravdu v takové několika roli a on, jeho posudek, prostě, že to je sice barokní památka, které v okolí prakticky jako nebyly, ale i tak kvůli tady tomu, že tam jezdí němečtí turisté, budeme prostě muset zrušit a že je prostě špatně zachváleno, oni nechli otevřeno, protože tam zateklo, rozkradlo se lecos. Pak se samozřejmě rozhodli, že to zahrnou, odpálí to náložemi před 65, že to zahrnou a vlastně to ani pořádně neodvezli ten materiál a rozhodovali se, kam použijou ty krovy, jestli nedaleká tvrz Freudenstein Šlikovka nebo do Bečova na zámek a hrad, popřípadně někam jinam, kam co udělají s taškama, ale co se taky samozřejmě rozkradlo mezi tím. A tomu autorovi toho posudku záleželo, aby byl zachován kámen upomínající, že tam bylo poustevnické místo, protože to bylo spíš jim bližší, než to, že to bylo poutní místo církevní, mariánské. A oni tam vlastně, že jo, ještě chtěli zachránit lípy, ale ta demolice, no dneska tam, když tam přijedete, je tam lípa jedna, která má asi 250 let dneska, takže ona je skutečně postavená, když se ten klášter vybudoval v polovině 60. 18. století. A zajímavé je, že jak to bylo poutní místo, tak se odvezla ta soška, která měla připomínat, že na úpadek Jáchymova po těžbě stříbra. A odvezla se z Jáchymova do Nového Zvolání, asi 15 km na Vejprtům. A místní, nejen věřící, ale i samospráva si prosadila v roce 54, že se socha do Jáchymova vrátí. Protože prostě se báli, víceméně, že by to mohlo vést, že by ten Jáchymov zpátky zase padl ke dnu, což se nakonec stejně stalo. A vlastně poutním místem dnes je ten dnešní Jáchymovský kostel od roku 87, což byl vlastně takový jako čin kardinála Tomáška, který prostě přesunul to poutní místo zpátky, ale asanovali to skutečně více či méně z důvodu toho, že to vizuálně škodilo okolí, že jo. Víš, to jsou podobně tady poutní místa na Cetrinu. Ale to není jediný, jo. To je v podstatě konkrétní příklad. Konkrétní příklad. Kde se dělo leco jinde, že jo. Kostely v pohraničí. Akorát, že kostel Cetrina přežil. Ten přežil a Pavel zmiňoval vlastně to v tom mníchu, což byla jedna z nejrychlejších vlastně románských památek v těch jeho východních Čechách, to bylo z Mikarkozum 1207 a tady se dlouho uvažovalo a vlastně velmi barbarsky potom tam náhrobky jsou naházené, z toho zbytova vyrvaný a potom bývalý kostel, to je opravdu jako kulturní tragédie zbořený tohoto kostelíka. Dalibor Státníka už poslal s námi končit. Já jsem slyšel, aby se Pavel zeptat, jestli na to narazil, jako jsem si vzpomněl, to bylo těch dobrovolných a nedobrovolných pracovnících, to jsou osob a tak dále, že právě se jako v jižní Čechách je v roce 67 z iniciativy snad tady v Trimburský, nebo Vyšegrodský, prostě tam jde ulica učitelé, jako dostala jako recese, mělo vzniknout něco, co pak později člověka úplně přerostlo, nebo ten závěr, prostě mladí ochránci, mladí strážci hranic. A je to dalo to úplně jasno, tak dobře to opravdu existovalo a vzniklo to
není to 68 jižních Čechách, už to máme něco? No, tady vlastně o té genezi těch mladých strážců hranic, skutečně, pokud to bylo to, tak tím musím věřit, protože v těch pramenech jsem na to zatím nenarazil. Ale je teda pravda, že vlastně od toho konce 70. let tam už v těch soupiskách ti mladí strážci hranic jsou uváděni. Konec konců byl jsem nedávno na Všerubech a tam je nějaká dáma, řekněme mého věku, jak říkala, že v tom působila. No a konec konců teda jižní Čechy mají tu základnu těch mladých strážců hranic. Staré město podle Štejna. To dokonce... Ale Dalibor, já bych byl úplně věcnej, tak tady na tohle, na ten začátek... Ale Dalibor, celkem běžně jsou pionýrské organizace, nebo takový ty dětský, kdy vojáci pohraniční stráže dělali vedoucí. To v tom pohraničí opravdu bylo běžný a se by mohli vidět ty kroniky, kdy se to zpřívalo, že půl skončil, odšel odsud, tak přišel místo jiný a říkali si mladí ochránci státních hranic, jsou strážci hranice, konkrétně třeba z Číněře případu. Vím, to provázanost tam byla, to je to, co jsem se tady bavil, ta provázanost s tím místním obyvatelstvem. Tak jako já bych se nechtěl, ty vojáci poradčí stráže, prosím vás, já bych nechtěl, aby se rokovalo to, že o těch vrazích, já znám spoustu svých spolužáků, kteří normálně narokovali prostě poradčí stráže, protože mě to, tam vykonávali základní vojenskou službu, jo, to, až bych to chtěl nějak jako hodnotit teď, prosím vás, ale zkrátka ta doba to taková byla, ty pionierské organizace byly součástí toho systému. Já bych asi tedy ukončil, já se dívám, že nás ještě nešel někdo napomenout ani. Tak hodit vedle teda taky ještě jedna jídla, teď vlastně nás čeká potom po té přestávce, nás čeká vlastně ten poslední blok, blok 2, my jsme se dohadovali, jestli to dá všechno do jednoho bloku, ale tam by se zase prodloužil ten čas a já chápu, že mnoho lidí to má navázáno, ten konec toho semináře na autobusy, na vlaky, takže bych poprosil o určitou toleranci, to bylo vlastně dvoučlenné bloky, ale jedná se nám o to, aby jsme skončili tak nějak trošku společně, takže čím dřív teď skončíme, tím si natáhneme přestávku trošku, protože si moc odjítlo, a pak zase skončíme všichni pohromadě a rozejdeme se v klidu a pokoji a pívu do svých domovů.